Počkej, ještě ne. Počkej. Já ne, ale. Počkej. Cigánská Lady Gaga. Jo, hej. Jo, hej. Ty co chcete? Napiš na tu fotku. Ukážej mi tu zase. Teď ukaž na to. Já ale kameru. Opa, čipa. Já ty co páky mě dostávají. Jak ty to natáčíš? No, to je jasný, no. A počkej, ještě mě natoč. Počkej, fotka ne. Jo. Já. Jaj. Joj. Ukázala bych vám něco, ale kdyby tady byly jenom holky. Jo, to. Počkej, ne, tak ukážem. Tak jestli slikneš. A já vám něco ukážu. Dano. Já. Když máš po to šortky. No. Nešaj mi na ty zády. Já.